všichni, já vás tady vítám u videa, které nejspíš hodně lidí vás nikdy neočekávalo, ale je to tady. A když se podíváte, tak tady jsem ve Windows 7, které vypadají velmi zajímavě. Protože jsem jaksi natáčel takové video zničení Windows 7. Stala se mě nehoda, smazalo se to, točíme to znovu. A jelikož mi teď hodně lidí napsalo různý koment, rozhodl jsem se, že použiju vaše komentáře, abych vytvořil něco velmi zajímavého. Zkoušel jsem Banze Buddy nefunguje. Nejvíce lidí mě doporučoval, nebo respektive jeden člověk, to je jedno, mi doporučoval různý takových pár stránek. Windows zase nefunguje. Tohle. Každopádně v minulým videu jsem udělal všecko růžové, tohle je obrovský a takyhle věc, jo? A podařilo se mi udělat všechno zakódovaný, takže teď tady k ničemu nemám přístup, takže vidíte, že tady třeba když půjdu na Cčko, tak je to v pořádku. Výborně, tak pojďme každopádně na můj YouTube. A jak vidíte, vždycky, když něco jdu, tak se tohle pořád otevírá. No. A vlastně to tak úplně vždy, no. Je to už takové... prostě tohle se stalo asi... tohle se vlastně všechno stalo potom, co... jsem to také nějak divně začala, takže je to úžasné teď. A pojďme teda na můj kanál. Jak vidíte, používám Internet Explorer 8, nejrychlejší proces. Tak jo, každopádně už mám tady udělaný toto chromko, takže se můžeme vrhnout na můj kanál a uvidíme, co bude tady. Tady Tomy.cz hele, hezký, ale když se podíváš, tak když tady dám CMD dívej, podívej se na to, hele. Napíšu tady rd c2 c2 a když se podíváš, jo, nefunguje to. Asi jsi někde udělal chybu, ale tohle také nefunguje, takže no, rd ani v administrátoru mě to nefunguje. Třeba to teď uvidíme, že to bude fungovat. Vidíte? Ne, nefunguje nic. Takže jediný, kdo mě vlastně tady pomohl, byl tady Ondra Polák. Díky Ondro. Ten mě doporučil Banze Bunnyho. Banze Bunny je velmi starý program, která byla taková gorila, nebo gorila. Taková fialová gorila. A vlastně mohlo vám to dát takové různé nové věci. Jo, tady máte zrovna něco s Banze Bunnym. Tak, myslím, že to takhle se to stáhne. Proč ne? Proč sem přidám? No, tak, OK, Banze Bunny nefunguje. Máme tady takovou stránku a hele, jestli nebude fungovat,
máš problém. Už teď jsem to... Hop. A... Ano! Hej, ty jsi dobrý. Díky. Tak teď vlastně už máme security error. To je moc hezký, že nám nefunguje DNS, ale když se podíváte nahoře, tak se pořád načítá not resolved. Jejda. Tak výborně, našel jsem nějakou stránku, která by měla teda fungovat, takže Martuz. Já to z YouTube videa od nevím. Martuz.cn. Špátně, kdyby se to video chtěl vidět. Pojďme zkusit. Pojďme na to. A nejbrž to handle. Není fungující, tak pojďme na další video. Nebo. OK, mám tu stránku, která by mohla fungovat. Je to Malware Domain. Je to hodně ověřená stránka a hodně lidí na ní různě říká, že tak a já nevím, různé věci. Nechápu, že tady mám toto, jak se to sem dostalo. Takže to okamžitě udělám. Tento program, ano, install. Každopádně máme tady různé
to různé ty stránky, které teda by měly být nějak zkusené, a jak vidíte, většina z nich má tu chybu, že nefunguje. Vidíte to? 404. Tak tohle. Já jsem tak happy. Pojďme to otevřít. A teď jsem hrozně happy, protože tohle je něco nakažený virusem, že jo? A teď, když se vlastně podívám, tak vidíte, že moje rámky jsou hodně použitý. Když dám tady toto, performance. Vlastně já jsem úplně zapomněl, že ano. Tak můj hard disk, když si tady najdu, kde pak máme hard disk tady, tak vidíte, že tady byl takový veliký spike. A tady také to hodně obrovsky šlo nahoru. A to protože virus je hrozně tam lucky file. No, tak vlastně teď máme ještě víc zašifrovaný tady. Mám to ještě víc zašifrovaný a no, prostě to je teď na nic, takže a tohle rozhodně nechci, já chci svoji žužovou. Ježiši, jaká to byla růžová. Ano, tak. To je ono. Tak každopádně mám první, už je to zavěrované, takže tohle bylo jenom to, že vlastně teď nemůžu k ničemu nějak jako přikázat a takové věci. A mám to zablokovaný, ten počítač a no, pojďme tady dál udělat, já si udělám timelapse a pojďme zkusit to. Takže právě jsem zjistil, že jak tak mě spadly ty Windowsy a mě spadly ty Windowsy a čím to na to? Ty Windowsy, rozbil jsem je. Tak, každopádně, jak vidíte, tak to, co se mi stalo, bylo, že jak jsme včera ničili, tak jsme to všechno zaislovali a jak ty vidíte, já to zpomalím, určitě nějak, tak jak určitě uvidíte, tak mám vždycky blue screen of death. Vidíte to? To není možný zapnout. Takže ano, končené. Je to
To není dobrý. Dívejte se, vždycky když... Jo. Tohleto. Zajímavé by mě, co se tam stalo za chybu. Teď se tady už nechci načítat, hele. Už. Zkusme to znova. Tak pojďme to znova nainstalovat. A nebo pojďme to hodit do na opravu. Jestli se to zvládne opravit. Wow. Co se teď děje? Nevypadá vůbec dobře. No jak jsem chtěla ty dělal ty trojeny, tak jo, to video natáčím teď vlastně další den. Jakož mi to včera spadlo, jsem se to pokašlal, takže... Sor. Tak já chci opravit počítač. Proč se to kouká, když to tady je vidět, ne? Uvidíme, jestli to opraví. To je velmi zajímavé, protože jo, a tenhle počítač je komplet rozbitý, takže se přesunu k dalšímu a za chvilku to budu.
Tak jo, jak se děli v timelapsu, právě jsem dokončila instalace úplně nového, čistého Windowsu, tak prvně co udělám, že se zvýším rozlišení obrazovky na přibližně takové. Ne, to ne. To je moc. To. Ano. A jemně si to tady zvětším. A hezky posunu dolů. Tady můžete hezky vidět můj počítač. Ano. Tak prvně bych udělal, že si nastavil to. Pojďme to udělat hrozně hnusný. Windows Classic, ne, dáme Windows Basic. Musíme to dát všechno na tu žůžovou. Takže tohle bude žůžová. Tak. Ano. A teď co budu udělat je, že si zase stáhnu Chrome a budeme pokračovat do hledání k vírusu. Tak jo, pojďme teda třeba zkusit tady toto. Tohle by měl být bot, takže vidíme. Pustit. Tohle by měl zase kompletně zatentononcovat celý počítač, výborně, takže ano. Trojan, ale nemá adresu. A tady vidím Trojan, který je .exe, výborně. Tohle jsem doufal. Ne. Jo, ještě bude dobrý, když si sem dáme tohleto neměření CPUčka. A dáme si jich tu třeba trošku víc. No. Tady vidíme, že na některých je vící zátěž a na některých menší. Ne, dáme se i tak třeba jenom jeden. To bude stačit. Tak tohle nefunguje, dobře. Výborně, co se tady s tím stalo? Mazáno. Botnet, ok. Tak máme tady něco nejspíš funkčního. A co to bylo? To je... Tohle je nějaký Zeus, nevím, co to přesně je, ale obnovím to. A to je za kokotinu. Tohle je antivirák, co máme ve škole. Co tohle to je? Tohle se mně líbí. Potřebujete počítačový virus, stahujte nyní. VTF.
Tohle je super. Poníkovský Trojan, OK. Hádám, že tam uvidíme nějaký poníky. Ano. Agina non trovata. Všechno tady takový debilní blbosti. Exploit. No tak pojď. Ani ten exploit. Fake AV. Jo! Tohle jsem chtěl. Ale nefunguje to. Škoda. Doufal jsem. Sweet Orange! Tohle jsem ještě nikdy neslyšel, jako OK, pochopil bych sladký pomeranč, ale co je to za virus sladký pomeranč? Ještě je tady jeden. To budou nějaký exploity. Pokud by někdo nevěděl, co jsou to exploity, tak třeba v Javě jsou hrozně moc exploitů. Hrozně moc tady umítá připojení. Trojan a Trojans. Aha. Zkusíme se připojit aspoň na IPčko. Někde na IP bych si někdy chtěl. Tady jako. Not found. Ale tady by neměl být jeden, tam by měl být dokonce několik Trojan. A to už je... Jako třeba na mým počítači bych nějaký ty weby neotevíral, ale... Je tady tohohle hrozně moc. Jo, fake AV, nepravý antivirus, který vám opravdu řekne, že máte virus, tak a že vám ho opraví. What? Přeložit. Jo! Ja. Teď jsme se dostali k zajímavým věcem. Je tady napsaný Win32. To by mě zajímalo, co to je. Ale skoro nic tady není tohle přístupný. Boják skoro nic není přístupný. Což je celkem škoda, takže... Jak to bylo hodně blbý, jestli to se nám nepodaří za toto. Win32 injektor, OK. Pepno navštívit, co? Trojan, OK, zkusíme tenhle Trojan. Aspoň jak něco stačá. Bez zabezpečení, ano, jako vždycky. Co? Tohle je hrozně. Trojan z bot, co to je za klepečení tam? Nic tu Trojan, všecko co tady Trojan jenom. Tady už máme něco z... Kryptor, výborně. Něco. Hádám, že nám to vyprší, ale... Uvidíme. Tady jsou samý ty kryptory a... To je tím, jak se tím kompletně ten počítač tohle nějak
a heslujete, nebo bych to měl říct. A je vidět, že ani jedno z toho nefunguje. No, já to nechám načítat v pozadí a zatím budu hledat nějaký. iFrame exploit, hahaha, super. Tak a tady vlastně je toto vidět, ale tohle podle mě, jo, je to podle mě tak, jak to je. A tady je vlastně exploit na tom, takže když tam zůstaneme nějakou dobu, myslím, tak by nám to mělo možná něco nahrát do tohohle, do kompu. Bez zabezpečení. Nic. Pojďme ještě zkusit nějaký tady ten jiný iframeový exploit. Budu mít tváři jako normální stránka. No, ta stránka nefunguje a tady tyhle podle mě taky nebudou fungovat. JavaScriptový exploit. Tak tebe na to ještě šlo. Exploit. No, tak jak asi vidíte, tak je to těžký sehnat nějakou stránku, na kterou se jde takhle nějak tohleto dostat, tak pojďme aspoň zkusit něco, co bylo na začátku. Tady totiž vím, že tady byly ty Lucky ransomware, u kterých některý fungovaly, tak aspoň něco pojďme zkusit. Tohle funguje. Jo. Co tohle to je že mě to záčlovává tam toto. Takže super, to je dobrý. Trojan. Když fungovat nebo ne? Phishing. Phishing se mě moc nechce, ale můžeme ho zkusit. Jo, tady je phishing. Přesně tak. Hrozně moc debilních stránek, které jsou úplně nefunkční. Lucky ransomware tady všude jsou. Všude tady jsou Lucky ransomware. CryptoLocker, OK, zkusíme CryptoLocker. PHPčko. To je. No, tak každopádně máme to zase s blue screenem každou chvíli. Ale toho se mě vůbec jako nelíbí. Proč to pořád dělají?
Jako proč? Mě tohle to štve. Já chci svoji žužovou, to byla žužová a jo, tak jsem to chtěl. Lucky Ransomware, zkusíme. Tak, mám zase něco, co pozor, funguje. Pozor. Máme to funkční. A možná mě napadlo, čím bych mohl tomu pomoct. Že bych udělal... no, chtěl jsem small, ale tak... Že vypneme komplet firewall. Advanced settings. Turn firewall on or off. Turn firewall off. Tak. A teď máme vyplay firewall. A vlastně teď dostáhá. Smazáno. Je on to okamžitě smazal. To je navštívit. Pojď. Navštív se. Aha. Obnovit škodlivý soubor. Přesto obnovit. A já tě otevřu. Tak, co pak děláš? Co pak je tohleto? To se mně moc nelíbí. Nic nefunguje. Možná ten firewall něco blokoval, takže teď možná mám šanci, že to... A víc otevřu. Ne, za to nemůže trán. Tak nic, je PayPal všude. Je ty máte všude PayPal píšenky. Proč to? Forbidden. A hrozně moc je to. Ok. Nic, tak tady žádný kryptolokry skoro nejsou. Trojen kryptolokr, super. Nějaký zkusit. Oops, something went wrong. Tak já bych tohle video asi označil za ukončené, protože víc už tohle prostě zničit nešlo. Jo, už ty programy úplně padají a co bych o tom řekl? Windows XP jdou smazat daleko lehčejc. O hodně lehčejc, jako fakt. Miliardakrát prostě lehčejc to dá, jo, smazat a... Počkej. What? OK. I tak, tohle se povedlo. Ale jako dobrý, no. To se povedlo. Opravdu XPčka šly opravdu lehce, to šlo po másle. Tohleto, to je... Hej, 100% mám a... Jediné, co se teď hýbe, je teď tady toto.
A myslím, že jsem je zase rozbil, nebo ne? O. Ježiši, to je teda prácky. Už se to rozjelo. Myslím, že je to... Ctrl Shift S, no. Wow. Wow. Co se to... What the... Recycling, not responding. No. No to je zajímavé. Dostal jsem nápad. Pojďme zkusit něco udělat. What the? Hej, tohle se rozjelo a... What? Co to? Kur... Myslím, že se přece jenom nějaký ty virusy stáhly.